Dámy a pánové, vítejte na Marzu. Tohle je náš obrovský skleník. Tamhle pěstujeme zeleninu. Tady zkoumáme. Máme tu samozřejmě menší gravitaci. No a naše brambory jsou větší než moje hlava. Mimochodem, proč na sobě mám pořád tu helmu? Můj hlas by měl znít teď asi nějak takhle. O, prosím, můžete mě někdo sundat tu helmu? Nenechce to dejchat. Tahle hra vůbec nevypadá, jako by to byl Roblox, ale... Tahle minihra se jmenuje Mise Mars, no a my samozřejmě, máme tady kolegu nebo kolegyni, v tom skafandru to není poznat, a my tady samozřejmě máme naši obrovskou základnu, která vypadá naprosto skvěle, no ale především máme velice špatnou barvu skafandru, to doufám dneska napravíme, no ale hlavně tady teda máme mise a tady to je první mise, kterou rovnou přijmeme a je to o tom, že musíme do terénu a musíme opravit nějaký kyslíkový zařízení u jedné laboratoře. No a je to tady naprosto obrovský, ty světla jsou top. No a tohle je přesně skafandr, který já chci, akorát je zamčený. Dneska bude muset makat, takže hele, půjdem zury. Tohle je přechodová komora, takže i hele, už nám ji tady otvírá, takže já doufám, že nás to tady nevypustí hned do vesmíru, to bych se trošku bál. No a vítejte na rudé planetě. Tohle je náš rover, který je naprosto obrovský, ale hele, OK, jdeme dovnitř. No a teda jedeme na misi. Musíme se dostat na místo určení, ale s tím rooverem se jezdí naprosto skvěle. Hele, můžeme i skákat, ale dobře, to jsem možná trošku přehnal, pardon. Já jsem tady nováček, víte? Počkej, tady máme skokánek a máme i boostíček, takže tyba, akorát teda je to moc vyvážený. Tyba, ale energie nám klesá teda extrémně rychle. I kyslík, no, tak aby jsme tam vůbec dojeli. Hele, co tady je meteorit? Kus Marzu, můžu si ho vzít domů? A můžu, beru. Tak gravitace nám výrazně pomáhá. Jak se valí. Už mi toto bliká. Počkej, tak jak se tam mám dostat? O ne, co to nedokázali? První mise, aby jsme to nezvládli. Tak počkej. Jo, aha, my si tady musíme totiž náš rover nějak vybavit. Jo, pozor, my tam fakt tady můžeme dát baterky. Aha, i kyslíkový bomby, tak teď už to dává smysl. A pozor, tady i nějaký vrtačky tam můžeme dávat, tak ty snad potřeba nebudem. Lepší kola, ale počkej, mně se líbí tyhle. A nějaký co, lepší motor třeba, to bychom mohli. Co, takhle? Snad to bude v pohodě, uvidíme. A tohle, ale se mi ani nechce vědět, že to je fakt pořád Roblox. Ale hele, máme úplně vytuněný náš rover. Vypadá, že máme i o dost víc výkonu, o dost víc energie, kyslíku, všeho. Takže teď už bychom to mohli zváknout. Hele, plný plyn jede úplně brutálně. A teď teda musíme najít tu laboratoř. Tady je prý nějaký kanion. Ale to nebude dobrý, počkej, musíme se připravit. Dusík, pojď, pojď. Ty máte kanion jak blázen, ale... Zvládli jsme to. Jo, ale tamhle je laboratoř, tak tam fičíme. No a počkej, co oni to chtějí? Jo, tady opravit tohle, jo, tak počkej, zvládneme to takhle. Opravit. O, yes, 5 hvězdiček. Nice, máme 400 XPček. Tak jsme to zvládli. Tak počkej, hele, druhá mise už je ledová, máme odebrat nějaký vzorky ledu. Jo, pozor, už nás si povýšili, ale až tohle je ten nejvyšší rank, takže to máme ještě co dělat. No ale počkej, ještě předtím, konečně máme odemčeno tohle, yes. Tohle je správná barva našeho skafandru. Žádnej jiný nechci. Ale všichni ty plebíci jsou modrý, ne? No ale já myslím, že jsme ready na druhou misi. No a počkej, opět bereme kyslík a baterky. Jo, a teď možná budem potřebovat... Jo, tady rameno na ty vzorky. Jasné, ono. A co nějaký kola, jako budou lepší na, jako na led, asi hádám. No, možná pořád nejlepší tyhle, že? Jo, počkej, já myslím, že měnit i těla. OK, tohle vypadá, jako všechny mají stejný staty, ale tohle jsou, počkej, tak co třeba si vzít? Vezmu si tohle, to je takový zimní, že jo? No a tohle je prej severní pol Marzu. Úplně nevím, jestli je tak v realitě, ale hele, tady je to hodně zamrzlýho. Tady by mohl být nějaký třeba život, ale to objevíme. Tohle je náš nový rover, ten vypadá extrémně dobře a snad se pod náma teda ten led jako neprorazí. Ale počkej, máme teda sebrat ty vzorky ledu, které jsou tamhle někde daleko. Ty, tak to snad zvládnem, ale proč takový her v Roblox není víc? Jo, ale tady je ta laboratoř. Jo, počkej, já žádný vzorek ale nemám, tak počkej, jak vám ho tady seberu? Co ne, oni po mě chtějí vzor. Jo, počkej, moment, tamhle rozhodně musíme vzít vzorek stále toho ledu. Hele, jak tam i ty drony to tam hlídají, ne? Tak počkej, přijedeme hezky blíž, opatrně. A teď počkej, sebereme vzorek tady ramenem. Jo, koukej, už tam něco dělá. Bere vzorek, yes, to máme. A teď jim to odvezem do laborky. Dobré, vezme zásuvku, pepelko, jste doma? Nechám vám to tady v krabici před barákem. Tam
dalších 5 hvězdiček. Tak to jde naprosto krásně. No ale ještě než se vrhnu na další misi, co jak si tady hezky chilluju na lavičce. Ale chtěl jsem se podívat, kam až se můžem dostat. A trošku to tady prozkoumat, protože tady vypadá, že se jde dostat nahoru. Ty na ty světla, to je bylo top, ale tam asi nedoskočíme. Počkej, není nějaký blízko. Pojď, škoda. Jo, ale tady máme místo na odpočinek, tak počkej, ukáž. Fancy vchod, ok. Tady takový mini stromeček, jo, tady gaučíčky, jakože, jo a pozor, tady si můžeme dát, to jsou ty tulky, tak to je dobrý easter egg. Jak chcete mě říct, že tohle je ložnice? Pro koho? Pro domácí skřítky z Bradavic? Ty, to je velký jak půlka, když jako, asi bych se tam vešel, ale jako, spíš jako takhle bych tam ležel. Tak to teda nic moc. Jasně, tady si můžeme dát snídani. To je žížela s kuřecím masem, nebo můžete říct, to je krebeta? Možná radši budu o hladu. Jo, a tenhle ten rover, to je podle mě kopie nějakého reálného, ne? Nejezdí teď nějaký takovýhle na Marsu? No jasně, tohle je Perseverance. Pokud se nepletu, tak jezdí na Marsu. Na tohle bude i jeho kopie, tak to je skvělý detail. A máme tady i free play, to znamená, že tady můžete dělat, co chcete. Jo, a tohle jsou ty naše základny. Jo, tak miluju hry z Marsu. Lalala, dostaneme se i na střechu. Yes! Tomu říkám výhled. No ale zpátky do práce. Tak vzhůru na třetí misi. No a hele, teď prej to bude nějaká fotící mise, takže si vezmeme s sebou kameru. Ta nám snad stačit bude. Můžeme zkusit třeba tyhle ty kola, jaký budou. Hodíme tam lepší motor a zkusíme třeba i jest. Tohle vypadá jak fotící rover. Nice, já jsem spokojený s tímhle setupem. Jdem na to. Ukáž, no, vypadá dobře. To vypadá jak taky to auto, co fotí na Google mapy všechny ulice. Tak jdem na to. Nevím, jestli si teda do sněhu vzal dobrý kola, ale hej, vypadá to, že jo, vypadá to, že to jede a to je noční mise, dobře. To vypadá mega pěkně. Jo, ale a tady jsou to, tady to máme podle mě fotit. Jsou nějaký jako snímače, že počkej, že to OK, vyfotíme to. No ale ještě nás čeká spousta ale dalších lokací, ale ten výlet je úplně top. Hele, tady jsou další lokace, tady teda tyhle trošku terének, na to jsem si možná měl vzít toho většího růvra, ale vypadá, že to zvládnem. Tak, zase to tady nafotíme, hez, a jdem dál. Padáme dál, ještě, že to tady všechno vydrží ten růvr, na se to udělali dobře. Mimozemštění nebo jak? Hej bacha, tady ty šutry potřebujeme na stranu, jo, uhněte. Tady projíždím, pardon. Ale vypadá, že máme nafoceno. A teda, tyba, co to kolo? Což pohodě? Tyba, jsem fakt rád, že to inženýři udělali dobře, protože je to fakt jako čumen, co vydrží. A tady máme laboratoř, tak jim tady odevzdáme fotky. Dalších 5 hvězdiček. A my se... Úspěšná. No ale podívejte se na tohle, teď už tady máme i vrtačku, vzorkovací rameno, baterky, lepší motory, co mu říkám pořádný vozítko. No a než si vydáme na další misi, tak rozhodně můžete toto video lajknout, abyste mi pomohli v algoritmu, anebo třeba odebírat, abyste nepřišli o žádný další podobný videa z Robloxu. No ale my už tady jedem a teď teda máme hledat nějaký důkazy o tekoucí vodě a máme tady sbírat vzorky těchhle hornin. Doufám, že jsem si na to vzal správnou vrtačku, tak ukaž. Vrtačka, hele, yes, vypadá, že tam něco jdeme navrtat. No a vypadá, že jsme to úspěšně sebrali, no tak good. Jedem dál. Tyhle, jakož to sluníčko je úplně jinde, ne? Jo, tady je další nějaký jíl, to vypadá jak jantar. Tak počkej, doufám, že v tom nebudou žádný komáři, aby nevznikly marzoví dinosauři, ale hele, zástupy k ně zavrtáme. Tyhle, ta krajina je prostě nádherná. Hele, a poslední je nějaký sediment, tak pojď ho taky pěkně provrtat. Pěkně to pozbírej, no jo. Já věřím, že poletím. A dokonce už jsme, hele, už jsme vyvážený, jak tam máme ty věci. Zásilkovna, dobrý. Tady vám to vyzvednem. No a máme hotovo. No a víte, co to znamená? Že mi se na Marsu byla úspěšná. Čau.